se načítá hrozně Spíš. dlouho. A to Mega dlouho. není, to asi neovlivňuje, že načítání. Jo, tak schválně, 400 ping, boom, tam bude. Dobrý, mám 20, nebo kolik. Hra Barka týká naděje, proč mi všichni nadávají, vole, Evropa je plná kreténů, ano. Jo. Když jsem se na nový páč, tam vodíš přímo ping. Přesně, číslo. To je dobrý, to bude dobrý. Beru hrát, co hrát ten host, no tak máme štěstí. Máme normálního hosta. Jo. A něco mám já, tyjo. A je tady to? Ne, já Starko... se nechám random asi. Dobrý, tohle jo. Je tady ekonomy? Já nevím, no. Jo. Jo, má auto jako. Dobrý, takže nice. Dobře, tringy, mám golema. Já jsem nevěděl, co si to chci dát, tak jsem šel random. Ale spíš jsem se nic nepiknul. Dobrá hra, jinak s Auronem máš tam nějaký ozvěnu. Dobrá hra je taky Kiev Push. Už jde přes 4 měsíce a furt ne, nejde dokončit. Jo, Putin se snaží, ten si hraje svoji hru, no, Kiev Push. Jo, snad jo, no. Nemůže, uvidíme, nemůže dokončit svůj Kiev Push. Tak uvidíme, jestli tento hrdina bude dobrý, já se nedokážu představit, jak za tanka mám vyhrát. To vypadá jak minule, že ta hra nebude dohrát, protože se nikdo nezabije. Co se vám stalo? Jo, se jenom stalo, že ani se nemohli zabít do lidi. To jsme formáděli a nikdo se neumřel. No spíš jsme byli tři vlastně. Nevím, jsme byli tři nebo čtyři snad dokonce a nikdo se nemohl nikoho zabít, protože buď se to vyhýlovalo, nebo se dával malý damage. To se stalo, že prostě reálně v tom finále nikdo nemohl umřít. Tak jsme si vyhodili item, aby někdo umřel a dokončilo se to. Povedlo se. Jo, když jsme vyhodili ty klíčové itemy, tak jsme se zabili, no, nějak někdo. A samozřejmě někdo byl silnější Myslíš bez jako těch svoje hitů. tělo z paneláku 12. patra třeba, klíčový item. Vyhodil si peněženku z okna 12. patra, ale měl si ji v kalhotách, které jsi měl na sobě. Ano. No. Takhle nějak to funguje. Takže vyhodíš celý kalhoty, jo? S tou peněženkou. No, a ještě máš oblečený. Je Už jste pochopili, jo? Já budu úplně ultimátního nejvíc tanka, kterého nikdo nezabije a uvidíme, jak to bude fungovat. Jako tady, jak můžeš jít ten Earth, za Glory, tak to by mohlo být jako zajímavé. Já možná prostě pojedu blok, no. To bylo asi nejlepší. To je jako všechny holky na Facebooku, že? Já ty taky jedu blok, no. Ahoj, jak se máš? Dotyčná osoba se vás zablokovala, už jí nemůžete posílat zprávy. Přesně. Holky se ptáš, jak se má, ona řekne. Mám přítele. To ty úplně, jo, fajn, no, ale ten domácí úkol, ten musíme udělat. Jo, přesně. Ty výskupině. Jo, no, přesně. Vím, že jsem měl laboratoře s jednou holkou, ona se tam psala s nějakým klukem a úplně ten mu dojáš, vypíš mu, já chci jít brzo domů a úplně to ty pokrytá nebo a tak se tam nedávali s tou dobu. To to dopadne, když máš na random teammatey na labky. Vyměnit tě na co? Na laboratoře. Jo, aha. To je jako random, ale si nemůžete vybrat. Já jsem řekl, že mi to fuk a pak mi to bylo líto. Jasně no. To Nevím, to sám ví. když ty lidi neznáš, tak jako, když jsem Jasně tady no. jako některou neznáš. Takže jsme měli... Jako nikdo nemá damage, aby byl ten blok, tak jsem možná vyhrál. Já jsem se nestihl přihlásit, takže jsem byl jeden ze těch, kteří byli úplně s jinýma lidma, no, s jiným oborem. Jasně no. No,
na strašník, jo, kovali se tam všichni v sobě hezky a byla tam hrozná nuda. To Lucky. Lucky má toho, to jo. Aurena, to je nějaký populární hero. Hlavně vy dva máte nějak populární. Nebo ty? Lucky vlastně taky na modu Real Test to hrál hodně. A ty ho hraješ furt, ne? Mám pocit. Toho Aurena. Já? No. No tak co jinýho, jsem špatný za vším. Nevím. Vyhrál jsi za něho někdy? Jo. Jo? Ne, já jsem si udělal 91 PvP bonus a pak si mě one-shotnul. No. Tak teď tě nevančotnu, teď mám tanka. No, jasně, tak to je double one-shot. No. Víš, budu doufat, že mě nikdo... Já jsem tam všichni duely. Že mě nikdo neporazí. Já se neprobiješ, ne? Máš víc bloku než já, no. Myslím, že se neprobijete ani jeden. No, tak já se nemusím probít, mě stačí, když prožiju na 7 dny. Bevar má víc životů než ty. Že právě, to je horší pro něho. To je horší pro mě, ale má víc bloku. To máš dva anky. Ten endech je procentuální, že čím víc životu máš, tím větší damage to dáváš, jo? A... Jo, zrovna když jedu blok, tak musím dostat, tak se má větší blok. No, bohužel no. No, ale ty to máš na osmičce. Ano, a ještě mám jakože pasivku, že jo, to mi zvyšuje demo. Já jsem místo toho koupil sekeru, který jsem si myslel, že bude dobrá. A ta pasivka mi ještě zvyšuje blok, že jo, co mám. Jo, já se budu ultra blok. Snorzweil. Jo. Nějaký, to je sranda, to je nějaký zajímavý srandy, to nějak 26% až 6% ne plus. To znamená. Nevím, ale umíráš. To znamená těch 0,1% až plus 9%. Nějaký rozdělaný srandy. Čau Andy Kohasky. Počkat. Se cítím strašně blbě, já jsem začal natáčet tady swap. Everett si to líp než jakákoliv jiná série, nesnáším tu degenerovanou komunitu občas. Nevím, co to je race swap, to znamená, že hraješ za jiné rasy než normální kampani. Jako ve Starcraftu, to vím, že ve Starcraftu je hodně populární. To hrál ten jeden týpek. Mika je indický chlápek, to je, chce vidět vagínu 14letý holky. Počkej, to chcou Indové vidět. Podivu se divím, že jsem to nenapsal já, ale... Indové chcou vidět vagínu 14letý holek, jo? Já raz si na Davosmana, prosím tě. Nevím, kde je Davosman, třeba si on hraje na mě. Přesně, taky si myslím, že spíš, že on kopíruje Enrico Haskyho. Našeho klenota tady. To je náš, ten... Rusikám tě fejčovým pars. Přesně tak. Čau, Kacene, čau. Prohráme novou testovací verzi Custom Hero Survival. Která pravděpodobně bude zabugovaná. Nevím, jestli tohle je nová verze. Jako podle toho, že jsem mi stahoval, tak by mohla být, ale tady nějaké spely byly zabugované předtím, tak když koukám, že to ještě neupravil, to je ten popisek. To je asi stejná verze, no. Ale líbí se mi tady ty absolute zaglory, to je hodně dobrý. Rixley Earth, 6000, jenom nice. Abych mohl jít na rinky. Glory ringy. To je mohlo fungovat. Sílu nepotřebuju tolik teďka, budu mít blok. Pojedu full blok. Kvěrávě pojď sem.
Že teoreticky potom vlastně může ten ještě větší blok má i ta mama tady, že jo? Jo, aha. Tohle není ono. Je tohle za 8000. Potom můžu stakovat, no. Je to populární z nějakého důvodu, je to strašně čivná udělání, těžko. Čivná udělání, no. Tak jako jestli jenom svapneš rasy a nedáš tam nějaký jako příběh svapnutí nebo tak něco, tak je to jednoduché, no. To aj ve Warcraftu je, že jo. A ta, třeba i tutoriál jsem hrál tady svapnutý. To hraje za lidi v tutoriálu. Místo orků. A proti tobě jsou undeadi, myslím. A potom... A potom v tý, jak tam hraješ, proti morlokům bojuješ, tak tam místo těch morloků jsou... ogrové a trollové dohromady. Taky celkem zajímavé. Ogři a trollové dohromady. Má někdo damage? Nevypadá to. Sakra. Kdybych si koupil Encinerate, tak to mi může dávat damage, no. To budu zdrhat. Myslím, že to budu zdrhat. Líbí se mi, že jsi schytal duela s někým, který si ani nekoupil, kdo si ani nekoupil itemy. On jde spely na gula, zemle. To je dobrý damage. I dává, možná zabiju ho, ale... Možná zabiju. Já zabijím, na pasivku. On jde spely na gula, já to nechápu proč. Jeho byl až takovej blok, prosím teba. Pasivky já z toho, no z té pasivky co mám, a z pasivky toho hrdiny. Takže double pasiv. To mi to zvyšuje procentuálně blok, za každý level to dostanu a ještě mám blok jako pasivku stabilní a... Ještě mám ultimátní blok hrdinu. To je největší damage ze všech, ale na vás dva nemám. Jo. Jo, Beren. Lucky to je, vlastně. Vlastně ještě Lucky. O, skoro. Já mu nedostal, no, aby ho upíchal. Já nevím, jak bude fungovat, co mám teďka já. Bys tam nic nezvládl. Fetch my bars. Kingla je nejlepší tady. Obecně já radši barhat 2012, měl jsem o tom kanálu, nebyl jsem barhat Jester. No to asi jak je možný, že ti jde Battle.net na VC3. Já se zabohal nemůžu připojit, takže by to psalo, že tenhle se připojil, jsem z toho zofalej. můžeš mu dát, myslím, permit. Enrico, když jsi moderátor. A to jsem malá, nej. Hej, se máš. A to je jedno. Špatně, máš moc velký život, ty. To bylo jenom, že tam napsal tečku. Že tam jsi poslal jako link, ale já to můžu přečíst, jo. Hele, originál, jo, ty máš jako na CD klíče, ne? Tak na CD klíče, pokud máš CD klíč, tak uděláš takhle, musíš se připojit na svůj účet na Battle.netu, ale ne na té aplikaci, ale na webu. A tam bys měl mít někde možnost zadat, jako claimnout si ty kódy, ty klíče. Přímo jako na ten účet a potom bys si směl mít možnost zrovna stáhnout ten ty forged. Musím si počkat. Že to někdo posílal někde. A já jsem si teďka jistý, že to přesně bylo. Prostě jenom si klejmi, ale tady něco je. Ale tady by ti to možná mělo jít přímo toho účtu. A musíš si tam ale zaregistrovat ty svoje CD klíče na ten tvůj účet. A myslím, že by to mělo takhle jít, no.
To vůbec on, Kuba je vlastně Erf. Já bych Kuba Erf, no. Absolut Erf. Chci by mít bonus blok konečně. Tak já jsem rovnou umřel, jo? Já to nekoukal, to tam zase skin. Bylo. Někdo vyjde, že ho rozmáte tam v stůl? No, to jsem byl já. Jo, okej. To nezvládám už. Yeah. Staráme se, už ti nepojde online, protože všechno je reforged. No, jako stará ne, že jo, může se nám to vysvětlý píče. Zkusím to díky, no. Jo, není zač. Tak napiš, jaký byl progres toho postupu, nebo jak se ti to podařilo. Nebo nepodařilo. Ale mělo by to fungovat. Ale nás to nás zajímá jenom to, jestli se ti to nepodařilo. Už mám další blok, už mám 60 bloků za kolo. Nice. Měl jsem nějaký v téhle verzi mít možný blok, no. Už mám, že hodně velký. Máš dobrý blok, Miko. Jo, taky myslím. A ty už máš jako Earth, že jo, absolut. Já jsem absolutní. Seš no, tak doufám, že nebudu proti tobě, protože tebe neporazím. Ty jo, Laky máš ještě větší, jo. Ty jo, jste fakt... Jo, Chaos Magic je vlastně taky to, Jaj, tak to jsem si možná dál jiný spell, jo. To zepším. To chaos magic je taky rap, no? Přesně to. Taky má velký. Asi nemá šanci, no. Nikdo. To je tvůj maximální? Čí? Můj? Máš jenom 1800? Máš jak jo? To je jsem... Tebe zabiju. To je nemám, ještě nespeli, že jo, na to. To je taky pravda. Jestli budu mít největší. Já se teď koupuji itemy, které mi budou zvyšovat blok každý kolo o 20. A to je 8000, no, to bude celkem drahý. Taky ho, jenom nebeho, no, to fakt nedám. Jo, dobrý, nejsem proti ani jenom moc mám blok, nice. Asi mít budu. To bude ještě vyšší. No, jestli bych měl vyhrát, ne? Aha, počkej, já jsem stoupil špatně asi. Tak jsi umřel. Musím drhat, nesmím vstoupit do toho jeho toho. A, Blizzardu. Tam není. Dobrý, už ho můžu zabíjet. Asi na mě vykáš jenom Blizzard, tak musím drhat. Tu není moc inteligentní. A je dobrý. Vyhrál jsem. Blizzard dává trošku větší damage než 1800, no. No hej, to jste akceleráš. Ach jo. Tak jaký kolik máš? 12 000. Dobrý, já doběhá do kolečka. Takhle jako už byl, ne? Nebo on někdo líknul, nebo? Už byl? Tak kdo tady zbývá? Ten červený? No, asi jo.
I have no clue what this all about, nějaký nový hráč, ten růžový, jako podle toho, že se na gula splet, tak z toho, že se vy na gula splet, tak jsem to poznal. Damage food navyšuje. Proč jsem tak zpomalenej? To má slovo auru na 3000, vtf. To je asi nějaký dobrý, ne? Tě zabil. A, že má taky blok a zvyšoval si food damage. Jo. Co mi říká, že tenhle, tenhle build není. Jo, on má ten incinerate, no jasně. Má incinerate proti nám. Či on nemá, nebo má? No, asi furt to, nevím, když... Máš se furt neviditelňuje! No, no. You have ultra good hero plus build against tank? Komu píše? Modrému, aha. Jo, ten má taky incinerate, no. Jako ten jestli bude do lightu, tak to bude hodně blbý, no. Ještě má ten shadow step a podobně. Ale nemá ty ability, ne, co ti kradou staty, takže není to, co zabugované je. Doufám, že je nemá. Ty zabugované ability byly třetí krát listaty, že jo, nebo tak nějak. To funguje, takže by je neměl snad mít. Nikdo tady, doufám. Tak jo, mám 20 bloků za kolo, to je dobrý. 20 bloků za kolo. Kdo si nezalevl, to bylo ještě víc OP. Awesome earth. Je slow auru pro jistotu. Takže ani nevím, co všechno se splně mají earth. Ty jdeš takhle až úplně ultimátní earth, jo. Ok, avatar ten nezní dobře. Jako avatar se taky vezmu. Až ho najdu. A nemám manu. Tenhle rtěl nemám žádnou inteligenci. No aspoň mám rf. Abych třeba přidal update, aby tady byly na random. Tady byly na random? No, ale jako je to takový jenom bonus, kápeš. Jako jak to myslíš, že tady je random spell? Bylo to? No to jako, že nechci chodit dvakrát do stejného člověka. Jo, dvěle jako. No taky ta slova, ona je trošku jako divná, ne? No. Musíš mít taky slow auru. Easy. Slow aura není erb. Já vím, že není, no. Ty jdeš úplně ultimátní erb, ale no. No ale Lucky taky, ale máš štěstí, že nejde dvakrát do testa, který ho kontruje. No, no. To bylo? Nějak zabil asi. Jo, to moje vůbec. Uvědí, já skoro máš ještě, no skoro.
Má ještě Ang, to bohužel. To vydává takový damage na takovou dálku. Earthquake, to vidíš. Je zabilo. Jo, 4000. No. Navýšit životy. Ten to má internet, tak musím běhat. A on má vlastně... Ne, pomoc. Ježišmarja, co to je? Ne, pomoc. Nice. Nice. Yes. Já nevím, jak jsem ho zabil. Musím to hrát přijde později, kdyby se šel hrobuš, okej. Okay. Hrobuš bych dal, no. Já jsem hrát, že to je dementní build jako já. Jo, a to bylo kdy jste naposledy hráli? Dneska. Dneska Lucky dostal totální grab. Že třeba v jedno ráno nebo? A v 4 ráno? Ne, já jsem končil nějak v 5. A předtím jsi spal v 4 než 4 ráno? Ne, on Lucky občas nespí. To je divný. Jo, když bych taky nemusel spát, bylo by to super. A bohužel musím spát. Ten earthquake vymaxovat. More lumber is required. Horses are under attack. More lumber is required. Co aura? Mám no. Aby byli slounutí. A nedávali takový damage animáci na mě. Já taky no. Ne. Oni prostě stojí na místě, ti miliše. Ještě můžu koupit. A tohle. Já ten ho zabil dobře. Nemám moc, co jede tenhle tam? Líknul, okej. Okay. Jo, Warstomb ještě má rf. Jo, Root má taky rf, to taky bych možná mohl svážit. To mě jako dodžuje damage, nebo co?
To dělá. Zlomil to drme. Velbloudí zára. Zlomil. Jo, aha, on má ten fejšie. Jo, má no. Ty ho jednou boukne a další útoku se ti vyhne. Jsem rád, že jsem ještě ani jedno nebyl já proti Lakimu nebo Laky proti Berenovi nebo Beren proti mě, no. Tak. Já budu asi proti tomu. Nejspíš no. Jak máš? Máš 18 000. Já dávám, já ti dávám, tak do toho mě dávám. Záleží. Kdo ti to dává? Se vyhrá Lucky no, koukám. Tak tebe nemůže dostat. Proč mám test backstab, ale nemá abilitu, která ti portne za tebe. Čku na hovno, ne, ten backstab bez toho. Proč stojí, co má, když ho furt dostavu? Jsi měl koupit test tento abilitu, která ti portne na záda někoho. Jak to má, jak to měl ten modrej. Abys ten backstep prokoval furt. To je taky jedna z těch nových abilit. A strategie je tady tohle to. To je jako dobrá no, ty stony jsou fakt dobrý. Taky jsem si koupil ten Entangling Roots. Ahoj mi to. Jo, no tady. Pokud nedostanu IKáčko s spelem, tak by to asi... Vidíme. Dělám moc velký blok. Jo. Můžu ještě pořád ti chybí, jo? Můžu pořád lépe jako nabere, ne? Nikdy orpavám. To znamená? To znamená nikdy orpavám. No. OK. Více bloků. Takhle tvůj shot aura moc nefunguje. Dávat 15 damage i přes blok a nějaký to nic nedělalo. Domysle s někým i, to fakt neumím no. Tak to mě mrzí Miko. To fakt neumím. Bohužel neumluvím test jazykem. Já jsem vlastně teďka si uvědomil, že já jsem mám to inteligence, takže to musím nějakou nakoupit. Tady mám nějakou. Když si dám, až to má na regen, by to možná chtělo. Forces are under attack. To je to celkem na hovno, mi přijde jako physical melee damage. No, to tady nikdo nemá, ne? Jdeme si testa snad. Něco, co maxovat, no.
Co možná neměli, jo, movement speed, tak vůbec měl koupit nějakou auru na to. Ejze. Jo, tenhle ne, Stone Protection ještě, ale no jasně, Stone Protection si koupím. Teď všechno asi. Otázku, čím to chcete zabijet? Ničím, prostě se nezabijem, to je jednoduché. Na konci se prostě. Nevím. Ještě jsem nekoupil, jíte mě dopíší. Tady to ti stačí. Tam blok aspoň, no. Šívaný blok. A on tě přebije tenhle ten. Já jsem. Nejspíš. Jo, ten tě zabije. Nebo? No. Třeba ne. Já jsem zabil, ne? Jo. A třeba takový attack speed, když mám slow auro na maximum, to je to shit. Můžeme ten hrát vysvětlit. Mega speed na maximum. No, taky mám speed na maximum, protože ne, mám... Ne, mega speed mě má na maximum. Jo, a... Až to je rychlej. Další věc to nechápu. Já ten mega speed myslím, že taky. Ne, mega speed nedělá mu speed. Ne, ten to nedělá. Já mám, já jsem si koupil tak vory, mám speed. Ahoj, váky, já nechci umřít. Já mám tak vory movement speed a nejsem tak rychlej, jak je to možné? Tak si utočil, ten slow aura ti by ti měla redukovat tu endurance auru, ne snad. Tak bys neměl být tak rychlej. Já mám zaklady movement speed a... Takže mám stejný movement speed, jako to já nejsem tak rychlej. Asi endurance aura prostě counteruje... Slow auto, tak to jsem si měl koupit to endurance auto, no. What's my damage? Oh, ale jdu znova. Mohl zabít. Ty jsi nezvládl, že prohrál zase asi, nebo já nevím. Neuvěřitelně. Co to je tohleto? A Zarek, jakou hru máte pak v plánu? Třeba Heropush. Warcraft 3 máme v plánu. Jo, třeba Heropush. Odkud máš to info update z nás u streamu? No, ty nevím, že přijde nový update? Nebo, tak to je už docela dlouho, ne? To už je tak 5 týdnů. No, mám to prostě od Blizzardu. Na PTR forum. Jsem to poslal na Discord, nechci si na Discordu. Mě ptalo pár lidí, že jo, na Discordu jsem, na Discordu to vždycky poslám, můžeš zajít na Discord. A to mám poslané. To mám vždycky v oznámeních, víš to dám, vždycky do oznámení. Víš tak oznámení a tam to je. Všechno co napíšu tady do názvu, tak tam to je no. A je s popisem větším. Vlastně, no a tam máš vlastně všechno no, co bys potřeboval. Som a vím, že bude páč, ale to mě nějak ušlo, že tam bude, jo? Jsem tam právě taky psal, že jo, 14.7. jsem to tam psal. 2 týdny. Jako, no, jako další, další update toho PTRka. No. Ale jako, to bylo jako... Update z toho PTRka, jako velký update do toho PTRka to bylo. Jsem ti tam poslal právě i odkaz přímo na ten Discord, jsem poslal odkaz na přímo forum, kde to poslal Blizzard, že jo. Jako zaměstnanec nebo někdo. Ty novinky, změny. No, Krizička se sedla ke kompu a něco tam napsala. Jo, Krizička asi sedla ke kompu. Já se mám vzít, ale já nevím, zaspanej do píší.
Tak nevím, jo. Dobrý kašky, ale dávám. Těžko říct, no. Co ještě můžu, jako mám dva sloty, ale za toho hrdinu fakt nevím, co brát. Můžu dát Resurrection, nebo si dát Divine Gift. Taky možnost. Tak asi se dám Divine Gift, jo, actually. Jako poslední. Tak mám třeba tady tu karapes nebo něco. Je tady spell bohužel na Magic Protection, myslím. Jo je, aha vlastně. Ale tohle je zároveň nějaký burn nebo něco. Těžko říct. Ten Ice Armor bude asi nejlepší nakonec. Otázku, proč já jedu Misbuild a Shredded Armor? My nejedeme Armor, my jedeme Block. No, Armor Block, no, to je. Do Armoru dáváš aspoň trochu damage. Jo, do Armoru dáváš aspoň nějaký damage, to je jenom procentuální bloky, blokne všechno. To je! To 30 000 blok, jo? Takže taky má takový blok obrovský. No bude na 30 000 damage. Proč zase proti tomuhle? Jak to mám porazit? Co to je? No asi víc těch, ne? Víc v spolu. Já osobně tady toho nechápu, 25? Co tam dělá za hle, protože to... Máš 25 earth, jo, spolu. No vidíte, stejně prostě ho nedám. Jdeš, ty jdeš glory mezi kulama? Jo. To asi dává smysl, že vám to boostí jenom ty ringy z toho, pivýho jedničky, že jo? Jo, tak to chápu. To chápu, to je víc wurf asi pro vás. Já si myslím, že pro mě by to nebylo wurf. Oproti tomu z pivý i2 obsidiana Ladmaru. Mám 120 bloků za kolo. Vidíš to? Čeho jsem tak... prostě dostal damage, já tomu nerozumím. To je divnej ten hráč. Já nech je to taky hodně divnej. Nebo to tam absolutně nic nedává smysl. A ten face shift, on prostě on udělá cokoliv a hned půjde, jsem neviditelný a prostě to píše, když dostanu damage, když dostaneš atak. Takže mi dá nějaký damage. Myslím, tak pokud se, já mám 61, no většinou mám nedá, no. Trafný, no. Máš 28 000 blok, mě zajímalo, čím dal takovej damage. 60 000 měl blok na chvíli. Wow. Viděl jsi to? Nějaký to furt narůstá. Už ho zabijí. Já jsem ho nezabil. Takový blizzard. No jaký velký regen. To má si v tom. Blokky neuhýluje, to je nemožný. Tak je furt jako v kombatu, protože je na ně ten. Jo, koukám, no, že na mě vlastně. Na mě ta, to mi dává damage, no. Měl by nějaký spell na snižování toho bloku, protože to pak určitě nejde skolabojovat. Jo, však můžeš jít dark, že jo, to je na snižování bloku. Dark jako absolut a tak.
to blokuje i magic, že jo, damage. No. Blokuje úplně všechno. Tak jen damage, no. What, ale... A to je ještě druhý patch? Ne, to je ten stejný akorát... To je ten stejný akorát, jakoby... Ani to, že to ještě nevyšlo ten patch, to je jenom... To je jenom PTR-ko. Jakoby jenom testovací realm a tam přidali na tom testovacím realmu to přidali, že jo. Jako upravují ten... Ten patch ještě upravují, že jo. Jakoby stejný patch, akorát to upravují ještě. Budeme tady pomluvat s Blade, no. Blade asi ne, ten je v pohodě, ne? Vždycky pomluvá tebe. Jo, spíš jeho lidi, spíš Demos na ně pomluvá s tím a dalšíma tam. On pomluvá všechny. Jo. Jo. No, myslíš, že napsali někdy něco hezkýho o mě? Ne. Já vždycky něco napíšu a mi to blokne. Jo. Právě. To je cenzoror. Jsem našel mod na Open Ra, kde týpek dal dohromady všechny old school RTS hry a je tam 117 frakcí. Tak si klidně můžeš zahrát match komunistů proti orkům, fakt jo, to jde jo, takhle udělat. To zní zajímavě. Takže spojil všechny hry dohromady jo. A to jak udělal tohle. Teď už ten cripple má šanci to probít. No jo. A vy jste hodí dva vrdi. To by je takhle. Tak čus no. Kolik máte toho bloku? Tak je vyhrál, má větší blok. To máš 50 tisíc? Nebo ji nemáš? Skoro no. Už vás probiju. Jo, se zvýšil damage, jo. Neskutečné. Něco já se jdu pro jídlo. Pane bože. Tam mám 50 tisíc. To budu ti dávat 13, budu ti vaky dávat 12 tisíc každý hit a já učím kurva vyšle. Ale nevím, stejně chcípnu podle mě. Já mám bez armoru. Takže moc ne za stolik. Když s těma itemama s vámi bych měl mít nějaký armor. Můžeme hlasovat o ukončení zápasu. Tak s těma itemama s vámi bych měl mít armor. Naše klení budou umírat někdy. Když... No, vyhraje to nejspíš. Nejspíš Joaky, protože má víc životu a větší blok. A proč hodil ty Anky? Už to neskončilo? Ne. Proč já udělal ty Anky? To tam zůstane, ne? Nebo to zmizí? Na to se můj dá do inventáře. Spíš nechal, proč je zahodil se jako. Já jsem vyhrál na to, že jsem byl 5 sekund nesmrtelný. Aha. Já po nespal si 20 hodin nebo kolik. Já mám 200 tisíc a co to je za blodi, vej? 90 tisíc. Když mi 90 tisíc bloka, pak najednou umřeš, uvidíš. Toho mága bych měl zabít na jeden výstřel. Uvidíme, jestli umřu. Teoreticky bych to měl. A je vůbec... Je to možný, no. Tak někdo jak mu koukne na to. Proč mu nic nedělám? Kolik máš životů? A ono možná kolik mám tam něco, furt neviditelně. 25 jenom, jo? A proč mu nic nedělám? A zabil si ho. Počkej, on má armor, že mu to redukuje physical damage o 110%, to je za ono. Tak. To je sam hlubost. Když si najdeš na armor toho červeného, tak tam je redukuje physical damage o 110%. Kde to máš? Tak. Za hovadinu. Proč já myslíš, že já mám teďka štěstí, že já zaju za tu učištnici a já mu o 300 box, o 300 armor snižuju. Jo. To asi jediný ho zabilo.
Asi ano. Mám nějaký bug na to upám, protože teďka už to nemá. Mám na 109. Ale když to bylo v boji, tak to neměl takový physical damage. Napsat to něco hezkého Berenovi, to jde. Ale jo. Jde. Chceš link? Jo, zní to zajímavé, no. Open RA. A jak to funguje? A jaká je to grafika? Jako, no, to jsou všechny grafiky dohromady, nebo? Mě zajímá, jak to funguje, jakože. A to máš jako... To máš jako tu grafiku jako všechny dohromady, jo? Na jedné mapě. Že máš třeba půlku mapy máš z grafiky jako StarCraft 1 a druhou půlku mapy máš Warcraft 1 grafiku, nebo... Jak to přesně funguje? To je to přijde hrozně zajímavé jako v tomhle. Jestli tam, jsou tam skoro všechny Red Alert, Command & Conquer, Dune, Warcraft 1, Warhammer 40k, Star Wars. To není nějaká hra Star Wars, jo? Strategie, to ani nevím. StarCraft tu na to vůbec neznám. Vypadá to jak VC 1 nebo 2. VC 1, jako VC 1 a 2 je hodně odlišná od sebe graficky. 1 je taková... Taková víc jako zastaralá, dvojka má mnohem lepší, hezčí grafiku. Přijde. Jednička je taková hnusná, co bych řekl. Ne, to je taková, prostě taková víc jako Lidl. Jednička, dvojka mnohem hezčí. Ale jedničku jsem nehrál, ale když jsem na to koukal, tak to vypadalo o dost hůř než dvojka. Teď si můžu koupit další ER. Kolik mám už bloku 50 000 Kč. Takže si koupím nějaké další věci tady. To možná tohle bych mohl taky udělat. Ne tohle, ne tohle. No, teď mám už víc jak 50 tisíc, 53. Nikola, taky si myslí, jako já, no. Že by anální sex měl být povolený od 17 let. Anální sex by měl být povolený od 17 let? Jo, a stejnou otázku jsem se ptal Blade'a. A proč si to myslíš? Ten červený podvádí. Hodně podvádí. A proč to myslíš? Jo? Možná. Řekni mi, jak může mít 908 redukci damage. Tak nevím, ale myslím, že v boji to nemá. A hlavně ty jsi mu hlavně misoval, že jo? Namisoval. Jako mě stačí jedna telefa. A neříkaj mi, že jsem stýkal na tetování jedno. No to asi jo, ale... Nevím. Nevím, jestli ti stačí jedna telefa, má hodně velkou redukci. Když má 108 redukci, tak redukuje 108, tak redukuje celý můj damage. To se nevím, ale když jsem se koukal na něho v bitvě, tak on neměl takovou redukci, myslím, že má... Aj teď jí má! No teď jo, ale boji nemá, že jo? Já si myslím, že anální sex by měl povolený... Od... Klině od... Ne, nevím, ne. Klině od 15, nevím. Od 15? Opravdu? No, tak normální sex, no asi. Řekl bych o narození, ale to zase bych... Přijde ti, že je to normální, zkusil bys to, nebys do toho. Proč ne, že jo, normální sex taky zkouší lidi. A v jaké pozici bys je potom chtěl být? Ten vzadu nebo ten vepředu? Že může být, že s holkou ne, anální sex. Tak napiš do Google anální sex a uvidíme, co ti to vyhodí. Dobře. Kolik tam bude holek? Spočítej to na prstech.
Já si myslím, že hodně. Jo? Jo. Tak to jsem fakt zvědavej. Když nabíjíš dobu anal, nebo spíš do pornohavu anal, tak ti to vyjde hodně holet. No já chci, abys to napsal do normálního Google, chápeš? Taky tam vyjde, vole, doktor, ne, proktologické vyšetření. Taky vyjde proktologické vyšetření doktora maximálně, tak možná. No, taky má item div. Jo, item div, no. No, on si koupil kontrakt. To minule prohrál, protože jsem ho měl. Teda jsem vyhrál, protože jsem ho měl. Ty máš RFU 33 ale, a ty máš 29. No a lepší jo. No tak já nekupu ty, že jo. Tak glory. Já mám obsedené na glory, já nevím, jestli to lepší nebo není, že jo. No, zároveň si koupíš Shadow Blade a vyhraje hru. Možná by to bylo lepší, tyjo, když jsem takové, než tohle. Já možná předtím zkusím jít, ne, obsedě na Armored Glory Ring, jestli to je lepší. Úplně to porovnám prostě, stop. Side by side. Že ne, prostě pojedu to hned. Měla být ty glory, ta glory by měla být snad. Když máš víc spelů, tak asi máš, ne? No a taky, a to si počítaj ten bonus, že? No však máš ten bonus plus 5%, než to je efektiv. Má, kolik má Beren? On má 20, o teda 85, že jenom. Ty máš o 20% více, no. O 30% více efektivnější. Ty máš o 30% více efektivnější, že jo? Taky počítaj do toho. Ty Beren má ty herb spely, jakože ve spely přímo, ty je máš nakoupený víc, o dost. O 6. Že on má jako dva, on má, tyž máš 4 rozdíl, ale on má dva jakoby navíc od tebe nakoupený a ty máš víc jako nakoupených jako za glory, on má nakoupených ve spele, že jo, takže ten rozdíl v těch procentech to dělá hodně taky, no. Ale jak, jasně, no. A právě ne, já právě přemýšlím si lepší jet glory a kupovat si ten rf, anebo jet to. To je obsedí na armory, ale příště zkusím ty glory rinky na toho, ale možná to bude lepší. A jo, Harden Skin ti dělá imunní do puštínka Wolink efektu, aha, to jsem ani nevěděl. Dělej, zabijej, rychlejš. Ale to nejde. Já taky zabijem ještě, počkej. Říkám, já to říkám spíš sobě. No, konečně. Docela dost peněz mám. No, tak to by byly itemy a teďka co? To s těma peněz mám udělat jako. Já si koupím nějaký ještě absolut tady. Light třeba.
Zbytek si kopem hápka. Tak uvidíme, no. Pěkně zamrané. Taky běž do háje. Tak zabijí pomoc. Jiluji. Musíme se domluvit. Ne, my se schováme mezi sebou, Miko, běžete mě pryč. Ty to tam mačí. Jo, toho červenýho, toho červenýho. Zabij ho. Trpol má půl, jenom pryč. Zabij ho. Tych mará, to je hrozný. Běž ven, já ho zastřelím, já mě nech bejt! To jsou dva namasení, to je dva schoolboy, dva ty namasení, tam není šikanou jednoho malou elfku. Hovada, nechcete něho nezabijete. Tuto obranc van elf, nový porno. Teamwork, teamwork. Zabij ho. No teamwork by se vám hodil teďka. Já spoutám, spoutej ho někdo. Já nezabijte. Nice, spoutej ho. Teď bych jdu já střelo a půjdu mi tvé. To nemůžete fight. Vidíš to, tahle hra neskončí, protože nikdo nikoho nezabije. Tak to se dá, to si říká, ale jste ho měli nechat zavrát, než zabije tu elfku, ne? Já bych ho zastřelil, když si myslím, že mu dáme stůl. Hele, skill shot, tím, to trpím, ale tak ne, tak ho silence. Ježíš, umří už. Neumře, že on se nenechá. Jo, random spell. Jo, už. No a má zase vás, boží. To se bojil. Pane bože. Tam jsou mapy, co mají textury různých prostředí, včetně resource. Tady máš video, neumím to popsat, je to mindfuck. Koukám, no, že to je celkem. Já se na to musím podívat, no, potom. To zní hodně dobře. No, to zní hodně zajímavé, no. A Warcraft 2 tam je taky. Ty vole. Já si na tu hru nechci stěžovat, ale není 93% redukce normálního damage trošku moc? Ne, to je v pohodě. Já jsem si měl koupit ten item na magic damage, asi tak. Jako musíš mít magic damage. A to zapomněl. No, myslím, že kdybych, jo, měl, myslím, že kdybych to měl, tak Miko se umřel hodně rychlejc. Nejspíš jo. Protože ty bys to neblokoval. Jak to? No, blokoval, já dával 100 000 damage. No, čekám magic redukci 84%, takhle je to menší než 97. A taky mám nějakou, taky mám docela velkou magic redukci. Panec. Takže remíza. Nikdo z vás se nezabije, gratulace, Oši. Takhle to vypadá, ještě tři tankové ve hře, no. Vy jste idioti. Jasně, jsem si ho nevybral, já jsem padl random. Aspoň jste mi tam mohli nechat, třeba bych měl aspoň nějakou šanci jednoho z vás zastřelit. Já jsem si toho hrdina nevybral. On si ten hrdina si vybral mě. Já nechápu, jak to s tímhle děláte, co broken to tak metal, ale... Jo, mám Ice Armor a ještě dáračky, jo, takže neguju dvakrát tak damage. Ne, to není balance, Laky, to není balance. Tam, kolik jsem ti dával damage, když jsem... Dal 50 000 do ruky, takže 50 000. Nevím. Skvělý. Dával jsem ti celých 1000 damage. Jo. To je funny. A se to vypnem, no. Tam ti nepomohl ani ten blok. Místo tisíc, kdy ti dával 2000 damage.
Hlavně, že musí nerfnout Warfa, který má velký damage, ale tohle nenerfne ty tanky zprvený. Kdyby tady bylo, tak nás sejme. Jak? Já nevím. Nijak. Ne, tak jako... Já bych vás ustříval, ale za půl hodiny. Tak jako s tím Dwarfem tě sejme, že jo? A co ten Pepa? Co ten jeho byl? Co by nevyhrál? Tak kdo? Pepa? Pepa. No, nevyhrál, není tu. Ten by vás zase, ten by vás omlátil. Počkej, nedá se jet ten tank build s tím s tým... Ale já se jdu možná lídlo, jo. Ten s tím Rurokem? No dá, že jo. Jako to by bylo docela velké, když to vezmeš kolem a kolem, tak on by si ten damage teďka furt zvyšoval. To jo, no, se ještě nějaký kolem. Vždycky by vás časem umlátil. Teď mě to vrát napadlo, že už dávno, ale nikdy to nefungovalo. To nikdy nebyly tankové tak broukané, teďka. To zkusím příštího. Livni, Laky, livni. Ne, ty to livni. Ne, ty to livni. To livni. Ty to livni. To livni. Welcome 2 tam není, ale možná časem bude, uvidíme. Update, jo. Jsem zvědavý na to, no. Zajímavý je tenhle mod. Já se jdu nechci koukat mezi tím, až si rozhodne teď do z vás, to líbne, dejte nevědět. Ale to už já líbnu. Teďka prohrál. Oh. Ne, počkej, ještě neprohrál. On tam bude, ale je hoši. Teď si vyhodil.